den, já se jmenuji Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videotypu, který je dalším z dílů typu na anglické časy. Dělají vám anglické časy stále ještě problém? Občas nevíte, který použít a váháte a potom radši nic neřeknete? Tak pokud ano, tak právě pro vás jsme natočili tento seriál, který vám pomáhá s tím, jak se v anglických časech orientovat, jak se v nich nestrácet a správně je používat. Dnes se podíváme na takový docela zajímavý rozdíl mezi přítomným časem průběhovým a prostým. Pojďme na to. Náš nadpis zní Present Simple versus Continuous Tense, což znamená přítomný prostý oproti přítomnému průběhovému času. Pokud jste koukali na naše minulé videotypy, měli jsme tam přítomný prostý čas a přítomný průběhový čas. Dnes se podíváme na takovou jednu zvláštnost, která se mezi těmito časy vyskytuje. A spousta studentů ji neví. Pojďme se podívat na příklady. První věta je I am having a car. Tato věta znamená doslova já mám auto. Je v přítomném průběhovém čase. Tedy to znamená, že já mám teď auto. Takže třeba jsem si ho před chvilkou koupila a teď ho mám. A chci vyzdvihnout, že ho právě mám, že jsem ho třeba celý život neměla a teď mám konečně auto. I am having a car. Viděli jste to ale někdy? Řekli byste to opravdu takto? A nebo byste řekli jenom I have a car? Za chvilku vám prozradím, jak to je. Každopádně tato věta není správně. I když chci říct, že auto mám teď. Pojďme na další větu. She is wanting to go. Tato věta znamená, ona chce jít. Takže jsme na návštěvě a ona už teď prostě chce jít. Už jí to tam nebaví a chce jít domů. A chci říct, že právě teď už chce jít. Protože to máme zase v přítomném průběhovém času. Viděli jste ale někdy sloveso want v průběhovém tvaru? She is wanting? Řekli byste to? A nebo byste řekli prostě jenom she wants? Ona chce. Nechám na povážení, podíváme se na to za chvilku, ale tahle věta zase není správně. I když chceme říct, že ona právě teď chce jít. Pojďme na další příklad. Are you needing to help? Tato věta by měla znamenat, potřebuješ teď pomoci? Takže vidím, jak tamhle taháš stůl a nemůžeš ho unést, tak se ti chci zeptat, jestli teď chceš pomoci. Viděli jste někdy are you needing? Řekli byste to tak? I když chceme říct, že to je právě teď? Možná ano, možná ne. Každopádně tahle věta není dobře. Protože v angličtině existují takzvaná stavová slovesa. Stavová proto, že vyjadřují nějaký stav, že něco delší dobu trvá. Nejsou to aktivní slovesa, jako je třeba skákat, že právě teď skáču, I'm jumping now. Nebo I'm writing now, právě teď píšu. To se dá říct, dělám to chvilku a za chvilku už to zase nedělám. Skočím, ale už se neskáču. To jsou aktivní slovesa. A pak jsou stavová slovesa, která vyjadřují nějaký stav, který trvá nějakou delší dobu. Například, když mám auto, tak ho mám delší dobu. Mám ho třeba alespoň několik dní. Nebo když chci jít, tak to nechci jenom vteřinu a druhou už to zase nedělám. Chci to nějakou dobu. Trvá mi to třeba půl hodiny, chci jít, než už konečně odejdeme. A nebo když potřebuji pomoci, tak ji potřebuji nějakou delší dobu. To je stav. Stavová slovesa, která si tady za chviličku ukážeme, nikdy nemohou být použita v angličtině v přítomném průběhovém čase. Nikdy. Nepřijímají tedy koncovku ing a v přítomném průběhovém čase se nepoužívají. Pojďme se podívat na to, která to jsou. Dále by se rozdělili do takových kategorií. A já vám řeknu alespoň ty nejznámější z nich. Pojďme na ně. První jsou smysly. Takže je to například sloveso feel. Feel je cítit se nějak. Cítím se dobře, cítím se špatně a tak dál. Přesto, že se můžu cítit dobře, třeba jenom teď, ale trvá mi to nějakou delší dobu. Ale když chci říct, teď se cítím dobře, řeknu v angličtině pouze I feel good. A ne I am feeling, ale I feel good. To je cítím se dobře, i když chci říct, že teď. Dalším takovým slovesem je třeba sloveso smell. Smell je cítit něco nosem. Takže když takhle něco cítím, takže když právě cítím polévku, neřeknu to v přítomném průběhovém, ale v prostém. Dalším slovesem je sloveso taste. To je něco chutnat, ochutnávat.
Takže když něco chutnám nebo ochutnávám, právě teď si to dávám, anebo to také znamená, že mi něco chutná, že je to třeba velice dobrá polévka a chutná dobře, nikdy ji neřeknu v přítomném průběhovém, že chutná dobře, ale že obecně chutná dobře v přítomném prostém. Pojďme na další skupinu. Myšlenkové pochody. Myšlenkové pochody obsahují spoustu slov, máme tady jenom nějaké příklady. Prvním je want, want je chtít. Když něco chci, tak to v angličtině můžu chtít pouze v přítomném prostém. I want a new car. Chci nové auto. Obecně. Need. Potřebovat. Příklad máme tady. Nemůžeme ho použít v přítomném průběhovém. Další sloveso. Think. Think je myslet. Často říkáme, že teď si něco myslím. Myslím si, že je to dobré, myslím si, že je to špatné, myslím si, že prší, myslím si, že bys to neměl dělat. Myslím to třeba teď, ale říkám to v přítomném prostém. Naše příkladová věta je I think so. Myslím si, že ano. A i když to myslím teď, musím použít přítomný prostý čas. Dalším slovesem je sloveso love. Love je milovat. Když někoho miluju, většinou ho miluju delší dobu než jenom teď. A i kdyby jsem chtěla říct, že ho miluju pouze teď, řeknu to v přítomném prostém I love you. A ne I am loving you. Jdeme dál. Sloveso believe znamená věřit. Pokud někomu nebo něčemu věřím, nebo v něco věřím, zase to většinou trvá nějakou delší dobu a proto I am believing neexistuje. Používejte ho tedy jenom v přítomném prostém. A poslední takovou skupinou samou pro sebe je sloveso have. Sloveso have ve svém významu vlastnit, že něco mám, tedy vlastním to, mám sestru, mám auto, mám dům, tak vždy používáme pouze v tomto tvaru. Nikdy I am having. Takže I have a sister, you have a house. Já mám sestru, ty máš dům. Obecně to tak platí. Takže ještě jednou. Anglická stavová slovesa, z níž jsme se tady ukázali nějaké příklady, se nikdy v angličtině nepoužívají v přítomném průběhovém čase. Pojďme se podívat ještě jednou na ty příklady. I'm having a car, já mám auto, by se správně řeklo pouze I have a car, já mám auto. Další příklad. She is wanting to go. Ona chce jít. I když je to teď, by se správně řeklo She wants to go. Ona chce jít. A are you needing to help? Potřebuješ pomoci? By se správně řeklo Do you need to help? Kdo viděl náš seriál o přítomném prostém čase, ví, co je to do. A proč je tady need v takovémto tvaru? Ještě se na něj podívejte, pokud jste ho neviděli. Ale do you need to help znamená potřebuješ pomoci, i pokud je to teď. Takže pozor na stavová slovesa, z nichž zde máte pouze takový výčet a nejsou to úplně všechno. Každopádně nikdy se nepoužívají v přítomném průběhovém čase. Takže držím palce, ať se vám to daří si pamatovat, používat správně a nechybujete v nich. Naštěstí je to často velice nepřirozené, proto to spíše nepoužíváme. Každopádně si to pamatujte a když to budete umět pojmenovat, bude to jenom super. Takže držím palce, ať to jde, mějte se krásně a uvidíme se zase u našeho dalšího videotypu. Naschledanou.